tím chcete? Cože? To okno by tam mohli potom umýt. Co je? Co je? Co říkal? Co je? Pojedu furt nahoru, jo, rovně.
80 teďka. Bořatej. Už je to pomalu. Ztracenej. Jestli jsem to nepřejel, víš, nevím. To mám couvnout ještě.
Cože? Jo. Dobrý. A? Můžeš ho dát radši ho dej, já tě tam větší rýhá. To vezmu v půli a... Máme toho dost? Dobrej vysejpat pytel. Máme tam tu šáru asi tolik. Jo. Bych tam možná teď nasypovat, jak se to učí. Dobrej, dobrej, dobrej. Budu zvedat. On na mě houká. Ty si ho zvednu moc. Já to připravím, jo, abych potom to nestratil. Je to připravený, abych to nestratil, tu rejhu. Dobroš, ambroš. Choroš, odnož. Půjde to rozbalit. Co? Si to půjde rozbalit, jo.
Já teďka pojedu podle brambor, to vezmu znova, tam nám to blblo, ten začátek. Pak pojedu nahoru a... Tam musíme teda všechno? Jo, všechno, musíme to. Jo, ten pytel. Ta spojka zabírá dole. Můžu? Jo. Vůbec nevidím, ty. Přes tu samolepku.
tam dá to tykadlo. Teď se mě to líbí, předtím se mi to nelíbilo, jsem měl podle boka nějak divně.